Bez ohledu na to, porazili dnes Liberec nebo ne, Sparta Praha bude 10. týmem, který doplní tu skupinu týmů bojujících v play-off o titul mistra ligy. Takže Sparta, Liberec a Tomáš Petr. 57. minuta utkání, Sparta vede nad Libercem 4-2, skóre se neměnilo, ale rozhodně se pánové u časomíry nenudili, protože musí zapisovat jeden trest za druhým. Domácí Spartané vypasovali 8 dvouminutových trestů, hosté taktéž, a to k tomu